Nazdar, ahoj holky a kluci. Dnes vás zdravím, vás malé šprčouny, zdravím vás větší, zdravím vás úplně největší. Dneska jsme tady společně v přerovské opičárně. No a když jsme v opičárně, napadá mě, proč tady vlastně vůbec jsme. A ještě mi napadá jedna věc. Jestli pak víte, kamarádi, které zvíře je nejvíce podobné člověku? Člověku. Co by to mohlo být za zvíře? Už to mám. No přece opice, že jo? Opice, ty jsou nejvíce podobné člověku. A proč? Protože se opice umí po nás lidech krásně opičit. Takže já mám perfektní nápad. Já budu váš starý opičák a vy budete moje malé milované opičky, jo? A vy se po mně teď budete opičit. Tak jdeme na to. Vám to jde parádně u těch monitorů. Takže dnes, když se po mně budete tak náramně opičit, tak se taky i něco třeba nového naučíme. Dneska si, kamarádi, také povíme o jednom svátku, který teď právě probíhá. Jsou to Velikonoce. Velikonoce jsou největším svátkem křesťanů. Jsou to svátky, kdy se oslavuje zmrtvýchvstání Ježíše Krista. Ale nás musí zajímat, že my o Velikonocích hlavně vítáme jaro, že jo, začíná svítit sluníčko venku, začíná rozkvetat zahrada. Všechno je najednou krásné, zalité sluncem, no a prodlužuje se nám také den. A k těm Velikonocům patří spoustu věcí. Třeba kluci nesmí zapomenout pořídit si pořádný tatar, že jo? A holky, vy se máte v pondělí na co těšit. Už se těšíte na ten pořádný výpras v pondělí? No, jestli se netěšíte, tak to vůbec nevadí. Stejně na zadek dostanete. A my se teď společně přesuneme na naší zahradní dílnu a tam se něco naučíme. Takže to byla cesta z opičárny sem k nám na zahradu. Na zahradu, kde si uděláme dnes takovou dílničku. Bude to dílnička, protože se budeme učit, co máme Velikonoce, takže barvit vajíčka. Co k tomu budeme potřebovat? Samozřejmě základem bude pěna na holení. Dneska se nebudeme holit, dneska budeme potřebovat tuto pěnu úplně na něco jiného, ale můžete sebrat tatínkovi, stačí nám úplně nějaká levná obyčejná, takže poproste tatínka, ať vám nějakou koupí. Potom budeme potřebovat vajíčka, pozor na ně, jsou to křehké věci, takže vajíčka jsou křehká, takže aby se vám nerozbily, aby nebyl doma nepořádek, je lepší, když poprosíte maminku, aby vám ty vejce uvařila. Když je budete mít uvařené, nemůže se vůbec nic stát. Dále budeme potřebovat barvy. Barvy úplně jedno jaké, třeba takové akrylátové, s kterými jste zvyklí doma kreslit výkresy, takže klidně můžete použít tyto barvy, nebo barvy na vajíčka, speciální barvy na vajíčka. No a co víc, potom budeme potřebovat nějakou misku, která má nízké okraje. Do té budeme stříkat tu pěnu. A také špejly. Špejle je moc důležitá. Takže jsme připraveni, máme tady úplně všechno a můžeme se do toho právě teď pustit. Takže pustíme se do toho. Máme tady tu pěnu na holení. Pěnu na holení musíte postříkat tady do té připravené nádoby. Takže takto do té připravené nádoby pořádně tam tu pěnu nastříkáme. Jak máme nastříkanou pěnu, takže potom si vezmeme něco, třeba pravítko, já ho tady nemám, takže čím si to trošku uhladíme, abychom to měli, tu pěnu krásně rozprostřenou. Jakmile máme pěnu takto rozprostřenou, tak přicházejí na řadu samozřejmě naše barvy. Takže vezmeme si tuto speciální barvu, otvíráme teď. Jo! Takže tuhle barvu jsem zrovna nechtěl. Schovej se tam, ty neřáde. Tebe tady nechceme, my chceme pořádné barvy. Říkal jsem, že můžete použít jakékoliv. A těmi barvami budeme kapat na tu pěnu. Takže uděláme tady pár kapek, dáme si krásnou červenou, do toho třeba dáme zelenou, ale máme tady zlatou, na tu se moc těším, takže dáme si tam i zlatou perleťovou,
Tak. No a vidíte to, jak to krásně vypadá, ale to ještě není zdaleka všechno. Teď teprve začne to správné kouzlení, takže uděláme abrakadabra. Ne, tohle tady nefunguje. Takže vezmeme tu špejli a začneme špejli jezdit tady mezi těmi barvami. Různě, jak se vám to bude líbit. Takže třeba nejprve můžeme udělat takto čárky dolů. Takže uděláme čárky dolů, potom uděláme čárky napříč. Kdybyste chtěli kolečka, můžeme vyzkoušet kolečka. Od malého kolečka po větší kolečko. No a co teď? Máme připravenou naši lázeň z pěny na holení a teď vezmeme předem připravená uvařená vejce. Ale pozor, já nemám ochranné pomůcky, nemám rukavice, ale vy je doma určitě jistě máte. A pokud ne, dám vám speciální radu. Co můžete udělat? Půjdete s maminkou nakupovat pečivo, ty rukavice vezmete, naberete pečivo a rukavice si schováte do kapsy. A máte vyhráno a máte to zadarmo a to se vyplatí. To máme rádi, když to máme zadarmo. Tak a vezmeme vajíčko a začneme ho koupat v té naší pěně. Začneme ho takto otáčet. Jakmile máme, posadíme si ho do hnízda. Vezmeme druhé vejce. Tak a můžeme zase zvolit úplně jinou cestu, ať se nám ty barvy trošku jinak pomotají. Takto. Tak, máme druhé vejce a vezmeme třetí vajíčko a tím zase ho vykoupeme v naší pěně. Takže v pěně ho pořádně vykoupeme, dáme mu pořádnou koupel. A vajíčka máme zde. A teď samozřejmě já se musím utřít. A kamarádi, teď musíme vajíčka nechat chviličku odpočinout. Nazdar, Luboši. Nazdar, Pavle. Nazdar. Ty jdeš tak rozvážně, tak pomaličku. My tady s dětmi, to je všechno rychlé, protože my máme rádi rychlost. My se tady učíme kouzlit a já jsem slyšel, nebo vím o tobě, že ty jsi taky kouzelník. Ty jsi kouzelník s tužkou, s barvami, se štětcem, jasně, jsi kouzelník. Ale jestli jsi pořádný kouzelník, tak to musíš dokázat dnes. Kamarádi, my budeme se teď s Lubošem učit kreslit. Vy to určitě zvládnete, ale Luboši, mám pro tebe velký oříšek. Pokud naučíš kreslit mě, protože já jsem spíše mistr mazal než mistr kreslíř, tak potom už naučíš každého. Tak pustíme se do toho? Jdeme na to. Tak jdeme na to. Ano. Luboši, tady máš svou tabuli, já si potřebuji vzít svoje propriety. Ahoj, čekám, kamarádi. až mi to tady asistenti podají. Tak. Já si myslím, že Pavel to zvládne. Takže dnešní téma máme tady velikonoční vajíčko z kořápku. Nakreslíme si písmeno U. Dobře, kreslím U. Nahoře nakreslíme zoubky, jako má třeba žralok. Žralok má obrovské zuby, ostré jako břitva. Výborně. Na ty zuby nakreslíme kopec, oblouk. Kopec, tak nakreslíme kopec. Tak, velký kopec. Krásný kopec, úžasný. Do toho kopce nakreslíme oblouček. Oblouček, tak nakreslíme oblouček. Jedna šikmá čára, druhá šikmá čára. Aha, jedna To je vlastně šikmá čára. šipka. Výborně. šikmá čára. Aby nás kuřátko vidělo, nakreslíme první očičko, kolečko, puntík. Kolečko a puntík. Druhé kolečko, druhý puntík. Druhé kolečko, druhý puntík. Chmíříčko nahoru, krátké Chmíříčko čárky nahoru. a křídla. Větší oblouk, menší, úplně nejmenší. Tak, Velký oblouk, velký oblouk, výborně. menší oblouk. A úplně nejmenší. Máme první křídelko, druhé křídelko to samé, na druhou stranu nakreslíme větší, menší, ještě menší. A máme, Pavle, první obrázek hotový. Krásné. Kamarádi, Krásné. Luboš je kouzelník, protože naučil kreslit i mě. Tak, Luboši, máš tam ještě něco? Mám tady ještě zajíčka. Dobře, tak zkusíme si, kamarádi, zajíčka. Zajíc. A teď se hodí velikonoční zajíc. Zajíc, to je Nahoru, rychlík. výborně, nakreslíme nahoru vajíčko. Vajíčko, dobře. Vajíčko, to se nám hodí teď. Máme Velikonoce, to se Přesně. učí. Veliká ouška budou dva listy. První list, druhý list. Aha. List v Veliká- polovině rozpůlíme. No, jeden list, druhý list. List v polovině rozpůlíme. Výborně. Do toho vajíčka nakreslíme malé kolečko čumáček. Malé kolečko, čumáček.
První očičko, druhé očičko. Aha, očičko, druhé očičko. Vykreslíme čumáček, čárku dolů, pusenu. Čárku dolů, pusenu. Zoubky, 2 čárky, kousek od sebe. On má jenom 2 zuby? Přidáme. Aha. Další. Dobře, přidáme další zoubek. A fousky. 2 Fousky, čárky vlevo. já jsem oholený dneska. Výborně. A teď tělíčko, zase takové písmeno U. Velké písmeno U. Tak. První tlapka, oblouček z jedné strany. První tlapka. Druhá tlapka, oblouček z druhé strany. A spodní tlapky. Je jeden lístek, druhý lístek. No, lístek. Tak, je to velmi jednoduché. Máme Druhý další lístek. obrázek. Krásný. Jo, a ještě tady máš tak Ano, čárečky. takové čárky. Tak, kamarádi, jak se vám líbí můj velikonoční zajíc? Luboši, my bychom mu měli ještě dokreslit vajíčko. Můžeme. Vajíčko? Můžeme. Dokreslíme mu Já ho vajíčko? nakreslím tady. Ano. A můžeme si ho i Pavle vyzdobit. No to bych byl rád, kdybychom si ho vyzdobili. Výborně. Takže obloučky, já bych My nechal se na vlastní totiž fantazii. dnes učíme zdobit vajíčka. Tak to je úžasné. Aha, Máme ho tam. my se to učíme trošku jinak dneska s dětmi, ale to vůbec nevadí. Máme krásný vajíčko, nazdobený. Takže kamarádi, tohle je můj zajíc i s velikonočním vajíčkem. Já ti, Luboši, moc děkuji. Já děkuji. A doufám, že se za námi někdy zase zastavíš a naučíme se kreslit zase něco jiného. Rád přijdu. Tak jo, Měj se tak hezky. beru tě za slovo. Jsme zpět na naší jarní zahrádce, na naší dílně. My jsme se naučili kreslit, to bylo kouzlo, já jsem se naučil kreslit a teď tu máme další kouzlo. Takže teď si vajíčka jsme krásně vykoupali v té pěně na holení s barvami a teď si zkusíme některé to vajíčko vzít a zkusíme ho otřít. Tak, a já už vidím, že nám zůstává krásná perleťová barva na vajíčku. Takže holky, budete mít nádherné vejce připravené na to pondělí, na tu pomlásku. Tak, takže máme to tady, vezmeme další ubrousek a ještě to poslední vajíčko samozřejmě pořádně otřeme a vidíme, že nám zůstala krásná barva, přímo pastelová. Vajíčka necháme uschnout a jsme připraveni na pondělí. A v to pondělí samozřejmě, kluci, jak jsem říkal, holkám dejte pořádně na zadek tatarem, protože holky chtějí být zdravé. No a holky, vy to máte jednodušší. Vy si počkáte, až bude oběd a po obědě zase můžete vyšlehat kluky na oplátku. A nezapomeňte taky na to, že je můžete také polít studenou vodou. To byly fofry, ale už jsem tady a jsem tady rád a jsem tady zase s vámi. Kluci, vy nezapomeňte holky pořádně v pondělí vyšlehat, pořádně jim nařezat na zadek, protože je to proto, aby holky byly zdravé. No a oni chtějí být zdravé, takže jim musíte pořádně rabančit. A holky, vy zase nezapomeňte na to, že přesně ve 12 hodin v poledne se to překulí a můžete vyšlehat pomláskou kluky, nebo je taky můžete polít vodou. A to za to stojí. Tak, kamarádi, a máme tady losování té naší soutěže. Takže kdo vyhrál v tom prvním losování? Já si sáhnu pro kouzelné obálky a teď vám budu vyprávět, nebo řeknu vám, kdo vyhrál. Takže vylosovali jsme Ditu, Jasmínku a Sabinku z Teplic. Potom tady máme Barborku z Přerova, máme tady Dominika a Anetku z Želatovic. No a posledním, který vyhrává v naší soutěži, je Daniel. Takže Daniel z Přerova. Vám gratuluji, vám, kteří jste vyhráli, a vám, kteří jste nevyhráli, tak můžu říct jenom jedno. Přihlaste se k odběru videí na našem kanálu, napište mi e-mail na známou adresu, která je soutěž@pavelnovák.cz. Tam mi napište a nesmíte zapomenout na své jméno a na svou adresu, abychom věděli, kam vám máme potom tu odměnu poslat. No
A já si myslím, že už je čas, kdybychom se mohli pomaličku loučit. Kamarádi, všechno má svůj začátek, ale má taky konec. A bohužel my jsme se dostali do toho našeho závěru. Mně se to s vámi dnes náramně líbilo a pořádně jsem si to užil. A užili jste si to i vy? Pokud ano, tak je to dobře, protože pro vás jsme my tady. No a teď ještě na závěr bychom se měli naučit tu správnou velikonoční koledu, protože bez té koledy, hoši, nedostanete ty vajíčka. Takže zkuste se mnou. Hody, hody do provody, dejte vejce malovaný, nedáte-li malovaný, dejte aspoň bílý, slepička vám snese jiný. Takže tuhle tu koledu můžete použít, nebo třeba nějakou jinou. Je to úplně jedno. Já se na vás budu těšit zase někdy příště. A pokud chcete, aby vám nic neuteklo, tak se přihlaste k tomu odběru videí, nebo sledujte moje webové stránky www.pavelnovák.cz. Tak se mějte krásně a všichni nazdárek! Ahoj! Velikonoce. Už je tady duben, zelená se všude, pupeny se tlačí jako bubáci. Ještě je nám zima, je to ale prýma, na apríla máme vždycky legraci. Hned po bílé sobotě přijde slavná neděle, v pondělí začne veselí. Máme svátek prastarý, kluci pletou tatary, holky je pak o vajíčka podělí. Budou asi pištět, to už víme jistě, až je vodou polijeme v posteli. Hned po bílé sobotě přijde slavná neděle, v pondělí začne veselí. Velikonoce, lapačky klapají pěkně divoce, pomlásky jen sviští, holky strašně piští. Velikonoce. Na zelený čtvrtek zmizel černý krtek, po škaredé středě ze své zahrady. Udělá si svátek až na Velký pátek, kdy nám země vydává své poklady. Hned po bílé sobotě přijde slavná neděle, v pondělí začne veselí. Kraji jiné zvyky mají, někde mají Tatar, jinde pomlásky. Výpras je vždy nutný, nebo voda z Putny, na kraslice malují se obrázky. Hned po bílé sobotě přijde slavná neděle, v pondělí začne veselí. Velikonoce, lapačky klapají pěkně divoce, pomlásky jen sviští, holky strašně piští. Velikonoce, lapačky klapají pěkně divoce, pomlásky jen sviští, holky strašně piští.